další 310. kolo, to bylo rychle, ne, nebylo rychle, protože máme tady rockovou kapelu. A rockové kapely jsme pravděpodobně využívali minule velmi špatně. Rockové kapely bychom měli využívat zřejmě tam, kde je méně turistů domácích, a ne navyšovat turisty domácí tomu, kdo jich má nejvíc, jo? Takže my budeme muset s touhle rockovou kapelou pravděpodobně zajet třeba, tohle je co, to je Sumeria, koho máš, Gilgameshi? Jakých máš? 99. Třeba k tobě budeme moc, k Gilgamešovi. Takže vezmeme tuhle rokovou kapelu a odejdeme okamžitě od... Jo, počkej, ale my k tobě nemůžeme, protože ty nic nemáš. To je... Ha. No tady má jedno venue. OK, tak pojď sem, 6 kol. A ty mi pojedeš pravděpodobně... Sem ke kupému. Tak, výborně. A ty mi tady uděláš ten Seaside Resort, což potřebujeme dál. To je další věc. To v téhle fázi už je jeden z obrovských modifikátorů a jeden z obrovských přísunů. Nazar, Richarde, čau. Jeden z obrovských přísunů kultury a vůbec takovýchhle dalších věcí. Tohle je docela blbý políčko. Myslím, že Charming jenom. Tam Charming. Breathtaking, ok. To vypadá jako Charming, ale to prej Breathtaking, takže my tady postavíme Seaside Resort. A první, no do parkinka, musíme stavět víc, tady vykopeme artefakt. Nanmadol, to ještě nemáme, Mumie, nebo máme Nanmadol. Spáně máme Mumy. Proč tady nemáme? Jo, já jsem myslel, že to je přeškrtý, ale ono to je halapartna. Tak nic. Jo, tady máme tohle. Paráda. A ty si pak zajedeš, je tady ještě někde nějaký vrak? Nevidím žádný vrak. Vrak či vrak? Kolik ty máš? Je zajímavý, že on může taky jenom třikrát kopat, vykopat, ale přitom se to tady nikde neukazuje. Nazdar Michale, bohužel se ti stream strašně seká, je to jen u mě, že? Jo, bohužel je to jen u tebe. Tady, výborně. Máme už nějaký, hele, tady jsme zabrali vlastně, tam můžeme poslat naše umělce. A máme ještě nějaký hudebníky, tady máme hudebníka. Hudebníci můžou, nemůžou, žádný volný místo pro hudebníky nemáme, výborně. Jo, a já potřebuji obchodní cesty, to znamená, že my vezmeme tady koupit, kolik máme peněz, 1000, to je málo, ale 380 je v pohodě. Tak, to je jedna obchodní cesta, tvoří se nám tady další obchodní cesta, třeba náhodou nějaká, netvořím někde? Myslím, že ne, že? Ne, dobrá. Další kolo. Ubechtit mír. Nabízí mi spoustu děl, ale já to odmítám, protože to chci dobít asi všechno už. Jasně, dobijeme to všechno. Když už jsme tady takhle hezky připravený a máme to tady hezky takhle. Ne, zase ten bug. Když se vás to začne posouvat dále a dále a dále. Tak. Dobrá. Věda. Než se tam dostaneme, to můžeme posunout takhle. Jsme docela pozadu s tou vědou, teda oproti ostatním překvapivě. Tohle by to chtělo asi. Možná i tohle. A to máme boostnutý. Co potřebujeme boostnout na tohle? Oil power plants, okay. Co nemáme? Ponorky bych docela bral. Počkej, dej tohle 4 kola, to je fajn. A mountain tunnel, wow. Produkce zde, wow, to je hodně špatný město teda, ale dobře. Takhle.
Tady můžeme další Seaside Resort. To bude taková turistická oblast aktivního turismu. Pojďte se podívat na válku. Pojďte se podívat na válku. Tady se bojuje. Turisti. Kolik ty máš? Jednu akci? Kolik máme ropy? 48. To je v pohodě. Tak, tady se snažíme dobít tohlensto, což... Jo, to bude asi v pohodě. Dobrá, s tebou já potřebuji dělat nějaký ten Seaside Resort. Ale jo, no já ještě potřebuji teda dělat ty Open Air muzea. Ty by byly taky hrozně super. A v každý ty provincii by mělo být jedno. A já nevím, jak je to tady. Co se týče distriktů. No distrikt můžeme. Co se týče... No, Bolšoj teatr. Hermitage. Broadway. Broadway by byla taky super udělat. Broadway je asi myslím, že je takový jako must have. Dobrá. Počkej, teď je otázka teda, ale kde můžeme postavit Broadway, protože jenom zde, nebo zde. Výborně, takže tady je to volný v podstatě. Počkej. Pojď sem a postav mi tady. Tohle to, výborně, to nám přidá hrozně moc kultury. Tohle to zavři. Kamaráde, ty nemáš co dělat? Tak spi, bachu. Bach bude spát. Tady by mohl být breathtaking, ne? No jo, víš jo. Tak a obchodní cesta. My se potřebujeme dostat... No jo, my se nikam ale se nedostaneme. Hamilton... A nebo Ottawa. No, to je škoda, no. Ze zhora se musíme dostat. Tady se dostaneme, OK. To si necháme. Stejně jako všechna ostatní města. Možná... Moc hr, ale... Ale budíš... A... Wow. Hezké. Tady jsme našli... Tady mám spousta vykopávek, mimochodem. Ale tady jsme našli hodně ropy. A uranu, no. Co chceme tady dělat? Ty krásu, Broadway je tady za 34 kol, no tak to jdem stavit teda, zde. Jasně, proč ne, musíme to postavit co nejrychleji. A zde chceme opravit pravděpodobně monument. Tak, dále. Výborně, vykopej to, co jsme našli. Montezuma, co pak máš? Chalice, výborně. A dále s tebou pofrčíme, tady už by teda teoreticky nic být nemělo. Jinak Civka je teďka momentálně na Steamu v akci za 18 euro, to už je docela hezká cena, ale to teda už je celkem pěkná cena. A oni to vždycky, jakmile vyjde nějaký takovýhle DLCčko, tak to slevněj. Buď to před, anebo po vydání. Na nějakou dobu. Třeba teďka se chystá, že vydání Tropika 6, takže všechny ty původní Tropika jsou v akci, myslím, že na Steamu. Tady nic není. On by to hlavně svítilo. Takže my si s tebou zajedeme... tady to je. Jo, ono to vlastně svítí, já furt hledám ty značky, no to svítí stejně.
Ano, sleva ze 60 je moc hezká. To je to každopádně, no i když si teda jako upřímně nemyslím, že to má hodnotu 60 euro po takový době, co to vyšlo už. Jo, že už... Že oni to tam jako nechají za 60 euro zase nějakou dobu, než bude další sleva, ale prostě to už je... Nechci říct tak stará hra, ale už je tak dlouho venku, že 60 euro není... cena. Je to field cannon, to není... Já jsem si říkal, to není artilérie. To není ta cena, kterou bych si za to teda představoval. Třeba 39,90 ještě jako možná, ale spíš 29,90, jakože ta... Každý počká na slovu, přesně. Nazdar Jedle! Admirál Jedle ze Stellaris včera hrdině padnul v bitvě. Jeho korveta vyrazila vpřed jako první proti nepřátelům z Darianské církve a byla okamžitě rozstřílena na malinký kousíčky. Tak rychle, že se ani admirál Jedle nestihl přesunout do záchranných modulů, aby zachránil svůj holý krk. Tady chceme si... Tak, Destroyer, sleep. Máme dokonce i námořnictvo. Pal, no to jsou pecky. To jsou pecky. Ty tady můžeš klidně, 378, to je hezké. No, s tebou útočit nebudeme. My si tady v podstatě, hele, ten. Chceme to vyplenit? My to budeme pak muset postavit znovu. Asi ne, co? A je to věda, takže to zase asi úplně taky ne. Ty můžeš střílet, tak střílej, s tebou jsem minule zapomněl střílet, myslím, že jo. Mám já někde ještě nějaké jednotky, které jsou ve spánku, tady je tohle generál, abych sem třeba mohl pozvat, aby na tom byli líp. Jo, on se může ještě, priority target, on se může ještě hejbat, ale to teďka nepotřebujeme. Tak, a my můžeme obchodovat ale jenom s tímhle... Proč nemůžeme obchodovat s někým jiným? Jo, protože nás všichni asi nesnášejí. Robert Bruce nás nesnáší a Cooper nás nesnáší. Musíme skončit tu válku brzo. Tak do trapzónu. Prozatím. Prozatím do trapzónu. Broadcast center za 31, no to je hezký, ale... A včera mě to tak zdeptalo, že mě vyhodili ze zkoušek. Z té autoškoly? To je jako fakt? Nebo na Key for You, to je za 380 korun. No, těmhle těm stránkám bych úplně neto. Nevěnoval peníze. Co tady? Výborně. Tak, tady jsem chtěl tu Broadway, ale nakonec teda asi ne. Shopping mall. Pojďme dodělat tyhle sty, mě to tady docela vadí. Projel si křižovatku na žlutou a ona žlutá není jako přidej? Jajajaj. A byla ta žlutá jak to jako bylo? Bylo to jako ve stylu... Hele, žlutá, musím na to dupnout, anebo to bylo v momentě, jako kdy už tam jako byl a padla tam a ty jsi už prostě jako řekl, ale dobrý, jak to projedu. Či kdyby jsi to jako brzdil, tak by to bylo tak, že by si políbil čelní sklo. Tak, no a tuhle rokovou kapelu jsem samozřejmě měl poslat někam jinam, protože tady je absolutně zbytečná. Tak a je potřebu poslat někam semhle.
tady ale posíláme tohle, my potřebujeme poslat někam takhle. No, k tomuhle bych ji potřeboval poslat taky k Wilfriedovi, ale Wilfried má... Toho Matyáše musíme docela jako zmasakrovat asi brzo. My ho můžeme poslat i k tomuhle, no. K Kanaděnovi. Ten nás jako celkem ohrožuje, ale snad jako ne. Tak uvidíme. Jo, množství lidí, které žije v mé říši, je obdivuhodné, to si piš. Atomic Era. Golden Age. No. Cool. No, akorát nemůžeme s nikým obchodovat, což je docela blbé. Na diplomacii bych se měl podívat. A ona bohužel tady obchodní se nesčítají, takže... Jako víceméně asi úplně jedno. Komu to pošleme a... Tohle určitě. Města s guvernérem obdrží plus 50 turismus. Tak, pojďme dobít zbývající města. Astékova. Tohle ujde, ale... ještě možná brzo. Co ty? Ty tam... Ty jsi destroyer, ty na to nestřílíš. Pojďme co nejrychleji, protože je docela... Potřeba to... šoupnout, posunout, to urychlit. Jenom když svítí s červenou. Stál si jako třetí a do kopce se rozjíždí pomalu a k tomu se přede mnou loudali. No jakmile jsem vyjel, tak jediné, co ze mě vyšlo, bylo kurva. Ach jo. Ano. Tohle nám možná trošku jako ubližuje asi. Je dost možný, že ta válka nám ubližuje v rámci toho našeho vítězství. Oni chtějí velryby a lanýže a nabízí nám dílo, hranice otevřený. A peníze, jasně, accept. My to máme hodně. Tím pádem by nám to mohlo odemknout i ty obchodní cesty. Ano. Ano. Tak, tohle z toho Mountain Tunnel Research Lab je taky asi fajn. Build nuclear device, to bych docela rád. Tak pojďme udělat tohle z toho. Tak, čiž Evik. Jo, tady jsme úplně v čele. Tady nikdo nemá. Tohle to víceméně jako dělat nemusíme, to je ztráta času pro nás. Plus 2 kultura a plus 4 zlato z každé research lab, military academic, coal power plant, oil power, nuclear, to nám úplně nic nedává. Tohle to asi taky ne, takže pojďme sem. Super. Texcoco, zoologická. Industriální zóna, zoologická. Bulšuj, teatr. Bulšuj. Jak je tam na tom populace? Pojďme dát zoologickou. Tak, ty mi tady postav... Odstraň tohle. Ty mi tady pal na tohle. Hovory při šivém vysílání ti nesvědčí? Jak to myslíš? Dobrá, tady jsme už to dobili. Keep City, vy se posuňte, ale vy než dojedete k tomu jeho poslednímu městu, tak bude pravděpodobně konec. Sakra. Specops. Můžeme tam, nemůžeme, ale tímhle jo. Výborně, zabráno. Keep City, dík.
Tak, zde... Ale telefony musí... Je takhle... Potřebujeme dalšího tradera tady, takže trader... Tady nám klesá lojalita z nějakého důvodu, což... Úplně nevím proč. Jo jo, tady chci dodělat tyhle věci, ano, Seaside Resort. Oh. Okamžitě vytvoří bombard unit, to jsem nevěděl. Jak to, že to tam... Repair this. Schválně si, když to upgradenu, jestli tam zůstane to povýšení. Nevím, to uvidíme příští kolo asi. Tady chceme repair this a tím všechno. Vilnius, to nemáme. Výborně, to je themed. Krása, krása, krása. Rocková kapela dorazila sem, rozbalila to. Co pak jsme zahráli? Jak jsme zahráli? A zdali pak se ta kapela nerozpadla. 4 hvězdy, to je dobrý. 875 turismu to vygenerovalo. A 100 alp to prodalo. Což teda, pokud to... Jo, tomu přidalo nějaký. Dobrá. My vedeme i na skóre, jako mimochodem, takže... No já to chci dojet na tu diplomaci. Teda diplomaci, na tu kulturu. Tak, další koncert tady. Co pak? 4 hvězdy, výborně. A jim to taky přidalo. Přidalo jim to, ne? Trošku. Myslím, že jo. Možná se výrazně víc projeví příští kolo. OK. Denounces us. A kapela se rozpadla. To se může stát, tam 50% šance. Ale s váma tady asi můžu... Nemůžu spát s nima? Nemůžu, ale můžu tohle s toho vlastně. Tak dobrá, tady jsme to teda zabrali. Ty se povíš na pillaging cost one move point, combat strength when attacking range and siege units, jasně. Cool, korps asi tady dávat nebudeme, tank, ty můžeš zajet sem, hele, lojalita už stoupá, oni moc dobře vědí, komu být lojální, že? Možná, hele, tak jim necháme tohle město jedno, nezničíme je zcela, necháme jim jedno město, tak, buildra jednoho, buildra druhýho, a tady je spousta věcí, takže buildra třetího. Tak. Ty... Já, hele, zůstalo tam povýšení. Combat strength and land units, cool. Produkce zde, sewers asi nepotřebujeme, watermill asi potřebujeme. Tak, zde potřebujeme ještě dobít tohle poslední město. Tam má nějakou... Hele, povýšení... Počkej, to uděláme, až překročíme řeku. Oh, můžeme udělat horský ski resort. Co jsem nevytušil. Překrásné město. Spíše se utopila, no je možný, no. Byl blbě postavený pódium, tak... Nemáme tančík. Přesuneme na hranice.
Tady nemůžeme ten resort. Jak to, že nemůžeme resort? Protože to nepatří tomu. Patří to tomu. Co tady? A oni ty rezorty mají plus 8 generujou turismus. Což je docela fajn. Měl jsem je stavit co nejrychleji. On je možná, že může být jeden na provinci. No ne, možná, ale určitě, že bude jeden na provinci. Asi pravděpodobně nemůžete jich postavit milion. Docela bych rád teda postavil to open air ještě. To postavíme možná zde. A tady postavíme teda dalšího buildera, protože zde máme nějaký další políčka, který můžeme obdělávat, takže jo, další builder. Děkuji, investovali jsme spoustu peněz. Další kolo. Proč jsem vyjel tady s tou... Jo, já jsem to chtěl obět celý a bombardovat ho. Hele, počkej, já můžu dobít i tohle, ale... S těma loďma. To ne, to se zase nebude líbit tomu, necháme ho být, ale nezničíme ho úplně. Tak, nebudeme úplný parchanti, budeme jenom malý parchanti. Budeme tak akorát parchanti. Great person. Musician, to je skvělý, no, my nemáme kam dávat ty hudební díla, ale... Jo, počkej, vlastně máme už tady tohle z toho, šup, jdem. A nový musician, ale nemá kam. No ano, sleep. Tak, builder, pojď sem. To je jeden builder. Ty musíš sem. Vy musíte taky sem. Tady je další builder, ten mi pojede postavit. Jak se staví ski resort? Jo, to se tam staví, počkej, to se tam staví v rámci tohohle, ne? Nebo staví se to? To jsem ještě nedělal, to je novinka pro mě. Ski resort. To není tady. Jak tady postavím ski resort? What? Počkej, upravíme zatím tohle. A z tebe tady necháme. To je improvement, takže to dělají oni. A... Ale tady to není. A on tam nemůže. A já potřebuji stejně ještě open air muzeum. Všude. Mimochodem to open air muzeum, kde to mám? To je tady. To nám přidává 8 kulturu. Restart time. A jo. Jak jsme na tom... Hele, 94. Victory za 35 kol. Že bychom to dneska dohráli, a to už jsem říkal minule, ale... Jak se staví ski resort? Já to nevím. Google, help me. How to build ski resort Civ 6. OK, bla bla bla. Mountain styles always appear dedicated. OK. Since you cannot build ski resort next to each calculation. Builder, built by builder, mountain. It can only be built on a mountain tile. Ale tam to nejde postavit už. Cannot be worked or removed. OK. Calculation you need to when putting this improvement is how maximize the number of screws that you can place on long mountain range. Nebo se to dělá... Ne, já nechci... jsem se překlikl. Nechci začít LibreOffice. Zkusí si stoupnout vedle hory. Nebo se to dělá vedle hory, no, teď jsem to chtěl říct. Uvidíme.
To bude, to, jako, to je asi jediné, co dává smysl, že to bude vedle hory. Hele, tady máme taky naleziště sakra. Tady taky potřebujeme archeologa. Jaký je tady appeal? Breathtaking. OK, akorát je to hora. Zůstaň. Builder. Tady bude taky breathtaking, co? Yep. Ale to je 4 breathtaking. Je v tom nějaký rozdíl? 4 breathtaking a 5 breathtaking. Proč to tady nepíšou, když mám... Když to dělají barvou. A nedají tam ty čísla. Takže to dáme sem. Jsi to pomohlo tentokrát? Ne, nejde vybrat kvalita, hele. Děláme korps. Nejde vybrat kvalita streamů. Asi ne, protože nemáme tolik diváků. Ale občas to jde, občas nejde. Hele, počkej, schválně. 138 domácích turistů. Zales. Teď doufám, že se to povede teda. Jo, to se povedlo, OK. 138. Dobrá. OK. Granary. Ty se leč. Ty mi to tady pokácej. Ty ještě ne, až dobiju tohle. Až dobiju tohle, pak. Jo, ten je taky naštvaný. Všichni jsou na mě zase naštvaný. Ne. Ne, nedám ti nic. Ale mám auto, protože to je jediná možnost. No, tak to je... Ono občas se tam objeví možnost nastavit kvalitu, ale je to... Je to jenom občas. To má postavený tunely všude. Ty koronoso. S tím se mi nechce teda patlat tady. Kolik turistů nám jede od Montezumy? 108, to je docela dost. Hele, co kdybychom udělali koncert u něj, takový jako Live Aid. Sice s ním válčíme, ale uděláme mu tam koncert. Tady se nedá postavit ten resort. Jo, on se možná dá postavit jenom na určitých políčkách samozřejmě, logicky, že? Postavíme tady to Open Air muzeum. Takže tady to nepůjde postavit, takže musíme možná uvidíme příští kolo. S tebou tady počkáme. Ty to tam odpál. To by mělo jít, hele ty bláho, ono to je pomalu. Tak ještě pojedeme s druhou. No, to se posuneme jenom, abychom příště mohli zautočit. Tady rozhodně postavíme důl, to je potřeba. Tady tohle to rozhodně vytentujeme. Postavíme tam asi Open Air muzeum příště. Zde můžeme postavit přístav nebo entertainment komplex, panamský kanál, no to byl teda dlouhý kanál, nevím kam by vedl. Jo, hangár, dva produkce, harbor, entertainment komplex, pravděpodobně postavíme asi, co? Kolik tady máme nevím, tady je to tak nějak asi jedno veskrze. A amenity si tady slabí, takže by to chtělo. Yes. Repair. Kultura. Granary. Tady je hrozný housing, tak. Ty mi tady vytvoř. Three sisters playing chess. Tři sestry hrající šachy. OK. Výborně. A kapela nám tady udělá další koncert. A přišli jsme o ní. Tady na nás útočí. Hele, mušketýry tady vyrobil. No, tak jo, mušketýry. Vím, poslední, když se to nesekalo, to tam bylo. No, máš asi pomalejší možná internet.
On ten Twitch je docela náročný na připojení. Vím, jak já, když jsem měl slabý internet, tak to slabší. To stálo za prd. Jo, nejde to tady, takže tady by to teoreticky mohlo jít. Uvidíme, vyzkoušíme, testujeme. A builder pojede sem a udělá tady důl další. Ty pojedeš. Kam pojedeš? Ty pojedeš sem a ty pojedeš sem a ty uděláš boom. A ještě může stavět Seaside Resort. Jaký jsou tam podmínky na Seaside Resort? No hills. Okay. It can only be built on coastal grassland, plains a desert tiles. No hills. Což je tohle, to je co za tile? Kontinent Antarktika. Ale je to plains. Je to coastal. To by to jde dobře. No jo, to je dobře. To je dobře, že ti to jede dobře. V Göteborgu co, hele? V Göteborgu co? Golden Gate Bridge, wow. All tiles in this city plus 4 appeal, plus 100% tourism from improvements. National Parks in the City. Ale bávám se, že to možná třeba asi ani nestihneme jako udělat. Máme zoologickou, protože potřebujeme amenities. Yep, themed, výborně. Ferris wheel určitě. No, tady to nejde, ty bláho, proč to tady nejde? Tady by to mělo jít možná, uvidíme. Tak, tady si dáme muzeum. Cool. Tady to vito. Tady máme špiona, špiony. Mohl bys mi ukrást Great Work Heist, ano, 74%, to je krásné, vyzkoušíme, jestli to půjde. A Factory, Entertainment Complex, Shopping Mall, Food Market. Shopping Mall bychom tady mohli udělat, co? Jo, tohle bychom mohli udělat, protože jeden music slot? Shopping mall. A zde chceme co? Campus. Zde. Yes. A zde chceme co? Factory možná. Možná factory. Fakt by to chtěl factory. A dáme další kolo. Tak, teď otázka, jestli posouvat tu jednotku dál, anebo z nich udělat korps, to by možná bylo lepší. Ale tady jde už, Seaside Resort, tak to uděláme tady. Je tam sice blbý appeal, ale se nedá nic dělat. Tady nejsou žádný už volný muzea nebo takovýhle věci, takže yep. To máš smůlu, kamaráde, jdi spinkat. Zde Seaside Resort, výborně. Jo, my uděláme asi tohle, Jo, počkej, to už je korp, aha. Tak ne. Normálně, utoč dál. Nechci dělat zase tak velký korp asi. Tady můžeme udělat Seaside Resort plus 6, co tam je, 3 nebo 4? Breathtaking 6, aha, za každý. Tak možná za každý ten level toho appealu, protože tady je Breathtaking 6, tak máme 6 zlatíáků. Jak jsme na tom? A už to zase zmizelo, do prkínka. Víte, tam vždycky naláká, jakože, okej, okay, dobrý.